Tak tady Staroida, vítám vás u nedělního videa. Dlouho nebylo video, tak jsem si řekl, že natočím takovýhle krátký, jedu zase nakoupit zeleninku. Včera jsme začali koukat zase po dlouhé době na Duška, na Dušika, takže mě napadlo, že bych tomu něco natočil, protože po téhle dlouhé době a po tom, co natáčím na YouTube a diskutuju s různě s lidma, tak se mi trošičku posunul pohled na něj. Takže nejdříve máme takovou chválu a potom takovou kritiku, až pojedu zpátky. Tak jdem na to. Tak, dneska hodně svítí, tak uvidím, co bude světlo tma. Je to krátký video, protože cesta je krátká. Hele, já Jardu Duška hodně uznávám. Určitě ho znáte, už ho snad lidi nevíme ani jako herce, i když samozřejmě to je furt herec. Ale dost lidí ho zná jako takovýho toho guru ezoterickýho, dostal od spolku Sisyphos, dostal nějaký ty ceny a tak, jo, protože on hodně jede tuhle tu alternativu. A mně se to strašně líbí a díky němu jsem se dozvěděl spoustu věcí a pro mě to fakt takový guru jakoby je. Samozřejmě to není správný guru, protože správný guru na tom vydělává prachy a zneužívá svoje svěřenkyně a tak jo, takže to on nedělá, ani na tom nic nevydělává. Oh shit, pěkně to blouže. No dobrý. Pojedu pak zpátky jinudy, to bych to ubrzdil. No. Tak a prostě všechny ty téma, co řeší, tak mě něčím poučili a já o čem mluvím a tak to mám i hodně od něj, jo, takže se nedivte. Jo, takže já jsem Duškovec jak blázen, ale pak jsem říkal, že nějaká i kritika bude. Ty hlavní témata, co mě u něj jakoby, všechno je dobrý, ale co mě vždycky nejvíc jakoby poučilo, naučilo a co mě nejvíc zajímalo, byly hlavně dvě věci, zdravotnictví a školství a výchova, jo. Takže proto já mám takový postoj, já nevím, třeba k tý čínský medicíně, a já nevím, celostní medicíně a tak, jo, protože tam měl Hnízděla a další doktory tohohle druhu. To samé školství a výchova. Oni jsou tady. Školství a výchova, protože tam měl samozřejmě o Summerhillu a o nevýchově tam měl prostě lidi nějaký a maminky a tatínky možná taky. A prostě tu kritiku těch škol a to, jak se děti učí a on sám vypráví ten svůj životní příběh, jak on díky tomu, jak dostal hodně volnosti, tak byl prostě vychovaný trošku jinak a že to bylo určitě lepší a tak a vyprávět o indiánech, jak oni vychovávají a tak. Takže to je něco, co mě hodně poučilo, inspirovalo a i mě i manželku, jo, takže v tomhletom hodně uznáváme. Tak jo, už jsem tady, jdu vyhodit nějaký sklo a pak řeknu takovou trošku kritiku, ani ne, ale takový jakoby druhý trošku pohled, abych různý popírače a tak, abych trošku pokojnějšil i jejich, jako, jejich přístup. Tak jo, tak zatím. Tak, nakoupím. Tak. Budu ani sundávat, nebudu, čepici si sundám, ať nevím, jestli koukou s čepicí. Peru je nudy, tyjo, protože jak jsem jel do toho kopce, to jste slyšeli, jak to úplně podkuzovalo, to vůbec si nejsem jistý, že bych to obrzdil po cestě dolů. Takže to nebudu riskovat. Tak ještě k tomu Duškovi, ono to je fakt takový kecací jenom video divný, no, ale to je jedno. Takže já jsem říkal, já ho uznávám a strašně jsem se od něj naučil. Díky němu a díky těm hostům hlavně, co si tam tahá, hlavně zase zdůrazním prostě to zdraví a ty jakoby to, jak to naše západní medicína akutní, jak není prostě na všechno a jak ty východní postupy, jak taky fungují a jak se sám člověk může léčit a tak a i co se týče prostě, já nevím, rakovina těchto těch drsných věcí. No ale trochu ta kritika se mi to zmínil, protože jak teď teda točím ty videa a jak jsem dřív sluníčkařil a diskutoval s nácičkama, teď třeba, jak jsem točil něco o tom anarchismu a anarchokapitalismu a poslouchal nějaký přednášky od Urzy, kde on právě mluvil o tom, jak je člověk v nějakým tom teda dobře paradigmatu, zaseklej, nějak indoktrinovaný
a strašně se toho směru zastává. A jemu se stalo to, že když začal jakoby se na tomu anarchokapitalismu, tak prostě úplně do něj zabřednul a strašně jakoby zase byl fanatik na druhou stranu, jo, a jakýkoliv protinázory prostě odmítal a tak. A to se vlastně naučil a učí se to doteď a to mě se hodně líbilo, jak to tam říkal. Že prostě je otevřený vlastně všem názorům a je strašně rád, když někdo jakoby ty jeho postoje, které jsou hodně radikální, když jim oponuje a on může prostě jim protiargumentovat a tím se naučit něco sám o sobě i o té své ideologii a nějakým způsobem vytříbit ty argumenty a tak. No a my jsme teď koukali na Dušika, link dám do popisku, to je totiž super, protože tam má zase nějakého doktora, teda zase nějakého, to je prostě fakt doktor, vystudovaný. Jehož otec byl prostě nějaký guru v léčení tuberkulózy, to jméno nevím. A on byl právě svědkem toho, tenhle ten doktor, že prostě spousta lidí se vyléčilo, ale on viděl, tady mám dva pacienty, mají stejnou nemoc, každý se léčí stejně, ale jeden se vyléčí, druhý ne, a ptal se táty svýho, jak to, že se tenhle nevyléčil, a on nevěděl, že jo, ten vědec, doktor prostě. A pak se setkal s jinýma případama těchto těch jakoby různých, jakoby, že se lidi vyléčejí, aniž by věda věděla jak. Prostě nevědecky. A pak mluvili o tom známém případu, hele, už nastartuju operu. Mluvili o tom známém případu toho německého nějakého týpka, režiséra a politika, zakládal Stranu zelených, který prostě spadnul ze střechy, přerazil si krční obratel, takže správně by měl být ochrnutej od hlavy dolů. A jemu se prostě nějakou mentální silou a meditací prostě v nemocnici, když ležel prostě x měsíců, tak se mu podařilo se vyléčit a on prostě normálně chodí. A žádný doktor to prostě doteď nevysvětlil, nikdo to nepochopil a ty doktoři, když se podívají na jeho rentgen, tak prostě nevěřej, že prostě nechápou to, protože věda tohle nedokáže vysvětlit. Tak on pak věnoval svůj život tomu, že jezdil po světě a točil o těchto těch spontánně vyléčených lidech a pak se ptal těch doktorů, ukazoval jim ty záběry, jak to, že se vyléčili a nikdo mu tím to nevysvětlil. A tenhle doktor, co byl toho Duška, tak se o tom bavili a on právě zastává přesně tuhle pozici, že říká, že ta naše západní, ta akutní medicína, že je samozřejmě super a díky ní neumírají lidi a děti a všichni, ale prostě nedokáže se poradit třeba s těma chronickýma nemocema a různýma psychosomatickýma a tak a je potřeba prostě být otevřený vůči všem směrům. No. A abych přišel už k té kritice. Protože já neberu toho Duška doslova vždycky, jo. Jsou v nějaký oblasti, kde prostě spíš mám rukou, jakože má flašku, která vyzařuje nějaký pozitivní energie, čistí mu vodu energeticky a tak. A občas tam má nějaký fakt takovýhle ulítlý lidi, kteří jsou inspirativní mnohým, ale jako člověk jim fakt věřit asi nebude. Ale třeba i tenhle ten doktor, jo, on prostě to mluví tak strašně, že když tam mluvil, tak jako nevysvětloval ty svý postoje moc, jenom to dá, že to je všechno jako daný a on i vysvětloval ten případ toho Němce přes nějakou molekulární biologii, kterou on jakoby zkoumá, že se jim to podařilo nějak vysvětlit přes nějaký neurotransmitery a tak, že už to jako i ta věda vysvětlila, že to není zázrak. Jo, ale vždycky to vzal tak jako stručně, anebo tam pak popisoval situaci, že třeba je vyskoumaný meditace, jak je strašně prospěšná, co se bavili, a že právě on to argumentoval tím, že třeba když se to na nějaký supermagnetický rezonanci, že se zkoumal mozek ve stavu meditace, takže v tom stavu meditace ten mozek jakoby se poskládá do nejvíc sofistikované struktury, se propojí ty signály, víc než jako v jakýkoliv jiný činnosti. A to položil jako argument, že ta meditace je jakoby prostě nějaká nejznešenější činnost. Jo? A já jsem si hned říkal, tak jako to je zase takový vědecký vysvětlení a jakoby proč by to, že ten mozek je v nějaký super struktuře, mělo být jako lepší, než když je v jiný struktuře, jakoby, že to není jakoby argument, jakoby to je zase strašně moc fanaticky zaměřený na to, že věříme v ten výzkum mozku a v to, že ten mozek je prostě nástroj všeho, což samozřejmě je určitě důležitý orgán. Ale proč by to, že zrovna jakoby v nejlepší struktuře mělo být nějakým argumentem pro to, že meditace je nejlepší věc, jo, nevím, jo, tohle prostě není, když to není dovysvětlený, tak to prostě není pořádný argument, no. A nebo ještě dobrý takový duškovský příklad je, když on vždycky víckrát vyprávěl takovou tu scénku, jak zkoumali někde Němci, jak se lidi nechají ovládat, že prostě měli na obrazovce před sebou, měli nějakou oběť, nějaký člověk, a vedle něj stál doktor a dávali mu elektrický šoky. A ten doktor říkal, dávej, ať dává ty šoky, dává dál. A ty lidi, i když viděli na té obrazovce, že ten druhý člověk, že prostě trpí, tak stejně pokračovali dál a on o tomhle vždycky vypráví, jak ty lidi jsou manipulovatelní. Ale pak se o tomhle bavil někde na nějaký jiný diskuzi
s nějakým jiným, prostě s nějakým klasickým doktorem. A ten mu říkal, no a to nemáte pravdu. Vždyť při tom výzkumu až 30% lidí to vlastně odmítlo, tohleto, že je netrápili. On to vždycky vykládal, že jako všichni se nechali ovládnout. Tak to Rušek samozřejmě zahrál, že to je jako super, ale že prostě takhle jako přikrášluje, nekoukám do kamery, co? Že takhle přikrášluje ty své vyprávění, aby na to dal důraz, no, taková manipulace, že jo. Tak to já mu za zlý samozřejmě nemám, protože já tyhle věci dělám tak nějak taky, jo. Ale že prostě je potřeba ho brát tak nějak s rezervou a nakonec je nejlepší se o tom poučit sám. Ale on dává, že to je právě dobrý, že on, když má své nějaký názory, tak hlavně tam má ty hosty, že jo. A ty můžou být konvenčnější a méně konvenční, takže spíš se zaměřím na ty lidi, s kterými se baví, anebo doporučuje různý knížky, ať už Čtyři dohody nebo jiné věci a to si člověk může přečíst sám a poučit se sám. Tak jo, tak to, tohle je kratoučký video, no, možná dobré, to krátky uvidíme. Zítra už jdu do práce, tak střihnu asi něco pořádnějšího. A uvidíme se tady, no. Jestli se vám to líbilo, dejte like. Pokud jste se sem dostali nějak omylem, tak se podívejte na moje další propracovanější videa a dejte odběr, protože to stojí. Napište mi do komentářů, co si o Duškovi myslíte, protože vím, že mám v divákách různý skeptiky a vědecký lidi, tak to by mě zajímalo. No a uvidíme se příště. Tak, čau.